Guys, zdravím všechny, no a já vás vítám u dalšího videa z mý Let's Play série na hru The Walking Dead Season 2. No a jak už vy asi víte, tak další dobu zase nebylo, no ale byla taková menší pauza, všechno se to nějak semlalo, taky jsem říkal, že jako další video vyjde Left 4 Dead nebo Team Fortress nebo prostě nějaká hra a už s nějakým hostem, jenomže zase jsem to nedal dohromady a nikdo neměl čas, ale zase říkali, že budou mít čas o víkendu, takže o víkendu určitě vyjde nějaký video s nějakým hostem. No a tak jsem si říkal, že abyste nemuseli čekat až do té chvíle, kdy někdo bude mít čas, tak vám zase po další době natočím Walking Dead. A aby jsme se prostě mohli zase dostat dál, já už jsem říkal, jakože to chci mít už co nejdřív za sebou, než bych to myslel nějak špatně. Klidně se podívejte na ten díl, kde jsem to vysvětloval. No, ale teďka k Walking Dead. Takže, skončili jsme se někde tam vlastně u toho rozhodnutí, jestli se máme nechat tu tašku s lékama, anebo jestli máme vrátit tomu Arvovi. A já jsem se rozhodoval podle vašich komentářů, všichni jste říkali, že se tašku mám nechat, že je to lepší, tak doufám, že se nepletete, mě to je tak lhostejný, já jsem to právě proto chtěl nechat na vás, takže uvidíme, jestli jste se nemýlili. Doufám, že jste měli pravdu, no a vlastně taky si dohrajeme čtvrtou epizodu a no, příště se pokusíme nějak pokračovat. Nevím, jak to bude ještě dlouhý, ale asi už moc ne, protože nám to vyšlo zase na celkem bez dílu. No a jdeme si teda na to rozhodnutí. Tak jo, jdeme na to. No OK, takže já jsem se teda dostal sem, kde jsme minule skončili, kde se máme rozhodnout, jestli si tašku máme nechat, anebo jestli mu ji máme vrátit. Vy jste mě teda psali, všichni jste se na tom shodli v komentářích, že bychom si tu tašku měli nechat. Už jsem o tom říkal vám ze začátku, takže já teda volím nechat si tašku a doufám, že jste se teda nepletli, tak jo. Nechat si jeho tašku. OK. No, ty krása. No, ty krása. Hezký, no. Oh, ty jo, Jane. Nejde to je bezpečně. Co to děláš? Jane, what are you doing? No, ty jo, Jane, v klidu jako. Co to je drsná zas? Ever come around here again. I don't care if you do have some sick sister. The next time I see you, you won't just be walking away. Go. Ty krása, no hezký, no. Tak jde s prázdnou pryč. Se, jak jsem přišel, tak akorát jde teďka bez láku pryč. No, OK, no. No, jsme si s ním jenom promluvili, tož jsem... jsem myslel, že ho zastřelíš. Měli bychom jít pro ostatní. Měli bychom jít pro ostatní. Taky bych řekl, no. Protože... tady je celkem bezpečnější, než někde tam na planince, kde se může dostat nějaké zombíka. I'm gonna get this place opened, then we need to get moved in ASAP. No, okay. Ty kráso, ale Jane je teda drsná jak šmirgl papír. No, Clementinka z toho je taky teda maličko špatná. No, tam už přichází Luke, co je zvědavý. Tak, co pak chceš, Luku? Se jdeš podívat, jestli jsme v pořádku? Clem! Clem, hej! Any luck with that observation deck? I was just checking on Rebecca and Kenny. They said they hadn't heard from you in a while. No, měli bychom zůstat s Rebekou. Našli jsme... přístřešník. No, někoho jsme okradli. Našli jsme přístřeší. Našli jsme přístřeší, bydl. I guess that's something. I should check it out. No tak Jane's veš? Still up there now? Yeah, she's trying to get the gift shop opened. You know, I can't figure her out. No, okay, tak veš. Nejsem si jistá, co se mám myslet. Mám ji ráda. Nemůžeme jí věřit. Dáme. Nejsem si jistá, co mám ji ráda, ale jo. Je fajn, akorát trošičku někdy ujede, no, ale. No, ale je upřímná, no, to je pravda. Jane seems like the kind of person who gets tempered by hardship, you know? But when I look at Kenny now, he seems broken. And broken people get reckless. I know you.
Jakým právem ho vůbec soudíš? Máš pravdu, je zlomené, pleteš se, on nás chrání. Got a history with him. Look, I think he's a good guy. At least started as a good guy. But I just think he's had to take more than he can handle. OK, takže to jsme asi zvládli. Ne, tak jako chápu. Jo. No, ty jdeš za Jane, OK. Budete tam mít intimčo nahoře. Teda se při východu či západu slunce, nevím co to je, protože v téhle z té hře něco pozná. Takže, jdeme teda dál. Wow. No. Tak jdeme teda pro ostatní a jsem teda zvědavý, jak to dopadne. Oh, shit. Shit, shit, oh god. Breathe like I told you. Okay, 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 okay. Děláte si srandu? Oh god. Teď? Oh no. Děláte si srandu jako fakt? Clementine. Ale ne, ne. Děláte si prdel? Jakože ona má rodit a teď sem jdou chodce, jo? No a ještě tolik, ty kráso. No a ty jako Kenny s nima jdeš bojovat, jo? Nehraj se na Ramba. Majku voda, Majku pomoz Kennymu, Majku běž pro Sáru. Voda. Ať vezme vodu. Mhm. Kenny, no, krásu. OK, Sáro, jdeme. A Kenny, ty pojď s náma teda, protože jako tohle to nedáš ani kdyby se ti jakkoliv chtělo. No pojď, dělej. Jenom se nás snaží ochránit, je v pohodě. Tohle je špatný. Tohle je špatný. Pojď, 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 ale jedna voda tady zůstala. Ajaj, a co to druhá? Kenny, dělej, ježíš, proč tam vybíš na zombíkovi? Upadni další vodu a pojď, no, hezký, no, byl jsi na jednom, ale... Čemu ti to je, se jich tam hodně zbylo. A jednu vodu jsme tady teda nechali, no. A kde je Kenny, jako? Aha. Jako na zavolenou. Tak pojď, jdeme. K nějaku. No ale dej jich teda hodně. To z toho bude nějaký průser. No ty kráso. Tak nevím. Hej, ale to musíme dát. Jo, hele, ono už to otevřelo. Co? Dlouho jsme se... Žal, tak klacky skoro jsem. Clementine! What? Jesus, Cože? tak oni tady trošičku jsou... Jane, Luke, co se tady děje? co se tady děje, no? Ty krása, jako v tyhle chvíli vy tady... flirtujete spolu, jako fakt. Let's get you comfortable. What the fuck are you two doing up here? Kenny, what's going on? Ty krása, prej, co se tady ve dva kurva děláte? Hey, hold on a sec. Just tell me what's going on. What's going on is you're a reckless. Luku, zmlkni, Rebecca právě rodí, chodci jsou nám v patách, chodci jsou nám v patách, přesně. Walkers are right behind us. We have to keep them from getting up here. There's still the stairs. No! Ty krása, no. Shit, right over here. Tak, Rebecca jde rodit. Dát Rebecce léky, budeš v pořádku, zkus být potichu. Dát Rebecce léky. OK. Tak to sežer. Oh, fuck. No, takže my musíme zajistit to. Co mám dělat? Zůstaň mě a pomůžu vám tady. Půjdu pomoct ven. To bych řekl, co mám dělat. No, co mám dělat? Ano, to bych se zeptal. Cokoliv, co můžeš, Klem. Pomoci Kennymu a Rebecce. Pomoci se zabíjením chodců. No.
Jakože Kenny by to tady mohl zvládnout sám a myslím si, že... No, ty kráso, nevím. Pokud pomůžem schodcema, asi jo, jdem pomoct schodcům, protože Kenny to tady může zvládnout sám, protože to si myslím, že by mohl dát, ale chodce, pokud se sem dostanou, tak jsme prostě v prdeli všichni, no. Takže jdeme pomoct se zabíjením chodce. OK. Přesně. No, tak ty krásy, těch je fakt jak nasráno. No, takže co tady máme? No, co pak, nic skoro, no. Můžeme tady do nich střílet a akorát se vypončat zásobníky, ale stejně tady budou furt další a další. Ty krásy. No, hezký, no. Super, fakt super. No, tak tohle je v hajzlu, ty to prorazí. Pomoc nám. Dělo. Pojď. No pojď, zablokuj to. Jasně, kačko, pojď. Pojď. Kurva. A sakra. To dělejte z města, pryč. Bože, Sára. Děláš si srandu? Ježišmarja, Sáro. Ty kráso, děláš se prdel? Ono to na ní spadlo. Chyť se mě za ruku, zachraň Sáru. Ty kráso, to je rozhodnutí dneska. No. Jane nebo Sáru? Zachraň Sáru, zachraň Sáru, běž zachránit Sáru. Jane, save Sarah! Are you crazy? There's no way she's getting out of that. Pull me up. It's suicide. Fajn, chyť se, nemůžeš ji tam nechat přece, no. No, ale tak přece aspoň zkusíš, ne, Jane? No, pojď. Oh, ona na ní spadla ta traverza. Sara, musíš věřit Jane, rychle, pozor. Musíš věřit Jane. Ježišmarja. A sakra. Ale ne. Děláte si srandu? Ježišmarja. Bože, Saro. What the fuck? Kurva. Tak to je v prdeli. Já vím, ani se mě nepokusil zachránit, děkuji, že jsi tam dolů pro ní šla. Jo. No a doufám, že to nebude. No, přesně tak. No ty krása. Copak? Cože, děláš si srandu, ještě k tomu jo. Tak, schoďte. Tu terasu, ti chodci nejsou dost těžcí. Něco na ně schodíme. Schoďte tu terasu. Určitě, musíme schodit tu terasu. To mám kurva ropu. No pojď, musíme. Aha, Kenny, jo, jasně. Tak takhle to asi těžko. Tady. Pojď. Musíme... No, jo. Tak pojď, Clementinka jako za mlada. Tak, a jdeme do toho mlátit, pojď prostě do toho jebni, ať to vypadne dolů a serem na to. Oh, shit. Tak dělej, pojď. Nice. No, ale to je Sara v hajzlu, ty krása. No, a teď jste v háji, co? Jsi krása, no tak aspoň, že takhle, no. Co je? Ty krása. Rebeka má dítě, ty krása. Ale nežije. Ne, ono to ne. Ty krása, ono to asi je mrtvý. Co se stalo, je... Ne. No, asi mlčet budem, ne? Nebudem blbý, je... Ne. Dáme ne.
Yes! Žije to. Juhu! Yes! Nice, no ale teda to vypadá taky hrozně, Rebecca. No tak právě porodila dítě, tak co? To jo, ale dobrý, super. Přesně, super. Nice, fakt nice. No, tak jo. Ty krásy, tak nakonec se dopadlo. No až na tu Sáru teda, která je v hajzlu, to jo, to mě teda taky štve. No, jinak je to celkem dobrý, když si to tak zrekapitulujeme. No, tak pojď. Ty krása. No, super. Tak jo, tak tohle se podařilo. Jak je mu? Je dokonalý. Co budeme dělat teď? Vypadá jako Alvin, nevypadá jako Carver. Dáme, vypadá jako Alvin. No, dáme. I když to má s Carverem, ale to jedno. Super. Chceš se ho pochovat? Nevím, jak se to dělá. Ano, prosím, ne, díky. Dáme, jo, pojď, pochováme se ho. Jsi přece rodina, oh yeah, super. No to jo, tohle jsou emoce, ty jsou fakt ve Walking Dead úplně super a právě proto to hraju. Super. Utiši dítě, pojď. There you go. You're natural. Look at you. Like a big sister. Jak starší ségra. Here, let me take him. You both should rest. Especially you. To teda, no. How about 2 years ago? I'm fine. Plus somebody's gotta watch you. Kdy se ty Kenny naposledy spal? Asi před 2 rokama. You never forget that smell. To je krása. No, tak super, no. Oh yeah, ale tak super, dobrý. Myslím si, že teď jsme fajn, pokud nám tohle to půjde, tak... Myslím si, že teďka zatím jsem předchodcema v cajku, ale Rebecca to já vypadá blbě. Doufám, že to teda zvládne. A co ty zase tady kutíš, Jane? Oh shit. What are you doing? No. Listen, I'm sorry. I've gotta go. Budu muset jít, děláš si srandu. Chápu a co? Jít kam? No to bych se rád zeptal. Just away. Okay? Pryč? Proč? You know, Jamie. Sarah. I'm not gonna stick around and watch it happen to you too. Ty krása. A jak takhle dopadneš taky? Víš, jak to chodí, nejsem jako oni, myslela jsem, že mi věříš, budu v pohodě. Budu v pohodě. No, to tam je to město. Ne, Jane, děláš si srandu, teď nás opustíš. Teď, když tě nejvíc potřebujeme. Zvládneš to i sama. If things start heading south, don't let them drag you down with them. You don't owe them anything. Nic jim nedlužíš. They make you feel like... Donutí tě se tak cítit. Můžu jít s tebou, to rozhodně nedlužím. Jim za všechno, přesně tak, dlužím jim za všechno, prosím tě, teď pro mě udělat tohle. No přesně tak. No, udrži. Jakože teď vděčím za to právě jim. You take care of yourself. I mean that. Here. No. Vzít se plník, nebrat se plník. No. Wow. Asi... No, to se asi vezmem. Vezmem se ho. Když nám ho nabízí, jak se ho vezmem. Thanks. Yeah. Jak to řekl, tak pofideně. Wow, yeah. Thanks. No. No, nice to. Ne, ale to jo, to je blbý. Jane. No tak. Buď tady. Ježišmarja, ty jsi hrozná, fakt. Ach jo. Tak zase jednu míň, no. No vlastně o 2. Bože, to je fakt blbý, no. No, Luke je tady. No právě jsi promečkal. Nic ti není? Jsem v pohodě? Ne, já ne, o nic nejde.
O nic nejde, dáme. Don't worry about it. Okay, just checking in with you. Temperature's dropping. We're low on food. I think we gotta stay put for a while. You know, for Rebecca and the baby. Nice, you know. So I'm thinking as soon as it gets light, Jane and I should go explore, see if we can find some place to scavenge. Jane, no, to právě odešla, kámo. Nechtěl bych tě rušit iluze, ale... Jane left. For good. What? When? Just now. Serious? She didn't say anything about leaving. Ty krása. What the fuck? To Klementinka říká. Právě teď, no. Damn it! No, veď, Luku, tvoje vesněná baba odešla. Sorry. Sorry. Just... Jane's gone. Really? Luke? Of all the childish bullshit. Childish? God damn it, Kenny. You know, just lay off. No, you put our lives, this baby's life at risk, so you two could roll around like fucking teenagers. Look, I may... Oba se pitom, co Luke neudělal nic špatného, Kenny. Kenny mu jde o skupinu. Luke neudělal nic špatného, no. Luke didn't do anything wrong. Not now, Clem. Look, teď I'm sorry, okay? I fucked up. But you know what, Jane? She made an offer. And Jesus Christ, I needed it, okay? I mean, look around you, okay? Everything is shit. So forgive me for wanting to enjoy one moment of something else. Fine. No, ty krása. Baby, he's what matters now. Got it? So get your shit together. Where's my baby? Is everything all right? Jo, všechno v pohodě, prosím tě, Majku. We're gonna need a good place to raise him, which ain't here. We gotta push on. We head north, get to Wellington. That's our best shot. There's a town across the Wellington. River. It might be safe there. Bezpečno ve městě. Or at least it might be a good stop on the way. Kenny! Ne, do města nejdem. To, tohle, co nám říkal ještě Lee, jestli si vzpomínáte, tak jsme s tím říkali Klementince, ať nechodí do města, takže do města nejdem, ale ten Wellington V, nebo nějak tak. Jakože tam do tý prostě pro přeživší, do toho tábora, tak tam bychom jít mohli. Měli bychom odejít hned ráno, Rebecca se potřebuje odpočinout. Rebecca se potřebuje odpočinout. She needs to rest. We should wait a few days. Mm-hmm. Maybe that's for the best. We don't want to push Rebecca too hard. No, přesně tak. Two, I'll be fine. This is a mistake. Look, tohle je chyba. No, proč ho teď se potřeba dát dokupy? It's been a long day. Mm-hmm. Byl to dlouhý den. To teda, no. Wow, ale už začíná sněžit. Ty krása, no. Mm-hmm. Tak to je celkem blbý, no. Hmm? Sorry. Všichni odpočívají, no. Okay, Bex. It's gonna be all right. Bude to v pohodě, přesně. no to tak jsem teda zvědavý, jak to bude v pohodě. Wow. Ty krása, o to už je zima, jo. Wow. Ty vole, on fakt už na pacích, jo. No, tak to je teda celkem blbý. Ty krása, Walking Dead zimě, ty voga. No, tak teď to teda bude o dost těžší. Pro všechny. Wow. No, tak tohle se teda... Oh, shit, to Rebecca je na tom teda blbě. No, všichni jí mrzneme, že jo? Ježiši, Rebecca vypadá blbě. No, to jo. To není moc dobrý. Ty krása. Tyjo, to je v hajzlu, ještě ta zima. Jo, no. No nevím, no. Jako možná bychom to stihli ještě dojít do toho města bez zemi, no. Hádky ničemu nepomáhají, nesmíme zastavovat, všichni jsme unavení. Všichni jsme unavení, přesně tak. No nevím, teda, Kenne. Oh, shit.
place to sit. No, super, takže... Rebecca, let me take the baby. He's okay. I've got him. No. Ty krása, to vypadá hodně blbě. I'll wash him. Back off, Kenny. She said she doesn't want you to take the baby. Don't be weird about it, okay? I ain't being weird about it. Není to tvoje dítě, Kenny. Kenny ví, co dělá, měl bys poslouchat Luka. No, nevím, no. Kenny ví, co dělá, ale jo, teďka se z Kennyho se zase. He's been a dad before. That's not the part I was concerned about. Hello? Kdo pak? Děláš si srandu zas, Arvo? Ty kráso, ty zrovna. Arvo? Arvo, jako fakt? Jane and I met him on the observation deck before everyone else came. You know this? No. Well, what do you want? Myslím, že má nemocnou ségru, měli bychom mu pomoct. Nevěř, nevěřím mu. Nevěřím mu. Nevěřím mu. Já mu nevěřím. No. Všichni buďte na pozoru. Správně. Nevíme, co by se mohlo stát. No. What's going on here, friend? You got people with you? Where are they? You're not out here on your own. No. Oh. Ah, sakra. We stay hidden for safety. But you, we know. You're Clementine. Это они? Да. Это они. Если там это тогда та его немощная сагра. И что вы забираем? Всё, что они. Что ты русаца, ну? Что ты хочешь? Nechceme žádný potíže, co je tady k smíchu, co to říkal? Nechceme žádný potíže. I told them you are the ones who robbed me. No. It's funny that you're just a little girl. Robbed. And they want you and your friends to put down the guns so we can take your things. Co? Já ale vzala jenom ty prášky, můžeme se dohodnout. Nic se brát nebudeme. Můžeme se dohodnout. Můžeme se dohodnout, přesně tak. Co chcete, dám vám tolik, kolik jste ztratili. Dáme dvakrát tolik, kolik jste přišli. No, co chcete? Vzdáme se, co chcete? Vezmi si ho. I'm sorry, Clementine, but we are not here to make deals. Puriku is saying that we will take everything. Co? Že všem vezmeme všechno. Všichni jenom složte vaše zbraně. Je to bude... Cože? Buděť? To nevím co. Řekni jim, ať nestřílej. Máme tady dítě, položíme zbraň, pokud vy položíte ty svoje. Řekni jim, ať nestřílej. Řekni jim, ať nestřílej. Пусти оружие сейчас! Арва, что происходит здесь? Что? Ну так им жак не один стрелок. А сакра. У них грудничковый ребенок. Ну, мама, дитя жиж. Так то похоп-то. Если ты знаешь, что хорошо для тебя, пусти оружие сейчас! Сакра. No tak co? Ajaj. Začíná to tady být celkem nepříjemný. Sakra, no, co je? Oh, shit. Shit. Sakra, ne. Oh, shit. Fak, ona chcípla. Děláte se srandu? Zavolat o pomoc, střelit Rebeku. Ty krás, to jsou zase rozhodnutí. No. Dáme, zavolat o pomoc, pojď. Oh, děláte se srandu? Shit. Děláte se srandu? Děláte si srandu?
No, ty krás, to máme tady nějaký rozhodnutí. No, jestli jsme tam Sáru nechali nebo ne. Jestli jsme, no jasný. Hold baby. No, jestli jsme střelili Rebeku, většina lidí střelila Rebeku. Jestli jsme si pochovali to dítě, takže většina hráčů se ho pochovala. Tohle nevím. Ticket boot, nevím. Tady je, jo, jasný, s tím Arvem a no, ty kráso. Wow, jdeme teda dál. No, wow. Máme tady titulky. Ty kráso. Já se z toho nemůžu to. Fakt, to se zase úplně posralo nejvíc, jak to mohlo. No, jdou nám tady konečný titulky, jako obvykle. Hudba zase úplně super. Ale co asi říct, no, všechno se zase obvykle, jako obvykle posralo. Chcípla Sára, Rebeka umřela, to dítě nevím, zase tam začaly po nás střílet. Takže ty prášky nám vlastně taky nepomohly. A nevím, začalo se tam střílet, nevím, co se stane, ale podle mě to půjde do prdele úplně. Protože zase tady už máme konec čtvrtý epizody a teďka už zase bude pátá a wow, ty krása, takže neskončilo se to teda dobře, no. Fakt, jo, tohle to více to už fakt posrat nemohlo. No, ale jinak zase epizoda úplná pecka, zase jsem si to superově užil. Doufám, že vy jste si to užili taky. Já se právě proto s váma chci o tyhle emoce v tomhle hře podělit. Je to fakt superová hra. No a fakt vyvíjí se to zajímavě, no, ale ne moc dobře. Fakt, tahle epizoda se mi líbila, dohráli jsme si ji do konce. Příště se vrhneme na pátou epizodu a tohle to je fakt neuvěřitelný, no. Bylo to úplně super, ale ty krása, všechno. To je, Walking Dead je prostě strašně super hra. Jak ty emoce, hudba, prostě úplně všechno. No, jakože já nevím, no. Já z toho vždycky nemám slov z toho, co si pro vás ty Telltale Games připraví, to je fakt. No. Je to prostě super, co tyhle jste, jak to prostě vytvořej, takže vy se prostě u toho fakt dokážete. No, fakt je to úplně super, no. Posadalo se to úplně strašně moc a jsem zvědavý, jak se to bude dál vyvíjet a jak to dál skončí. Takže příště se vrhneme na pátou epizodu, dokoukejte si veškerý titulky, mějte se hezky, no a já myslím, že se můžeme vidět u nějakého dalšího videa. Čau, čau.